tak já jsem ho přijala z toho důvodu, že každá vítězka České my se účastní Šuvia na Karouze, takže mě v podstatě nezbylo nic jiného. Tak já doufám, že to budou otázky typu, co jsem dostala za ceny a vše kolem České mis, ale nedokážu odhadnout, to je hodně nevypočítatelný. Já osobně asi ne, tak já doufám, že on se hlavně bude ptát. Těším se, vždy to bylo, nebo já jsem si to hodně přála, jít do Šuvia na Karouze a když mi to oznámili, tak jsem jenom těšit se polkla. A teď jsem hodně nervózní, ale doufám, že to zvládnu a těším se.